Zdravíme, unikátní stěžné vločky. A vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně na a děčím, takže by ostatní lidi jen mávli rukou. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o dronech. Proč bych s vámi rád mluvil o dronech? Protože hraju teďka Ghost Recon Breakpoint. A tam docela dost záleží na dronech. Protože jednak po vás jdou tyhle ty zasraný svině s sen senzorama. Tak jdeme na to, jo. Okay. Taký cool. zmatený, ne? A ah, shit, ok, už nejsou zmatený. A druhá, vy sami je můžete nějakým způsobem používat. Uuu, evidentně sponzorovaný video. No, já jsem právě pro Ghost Recon natáčel video, takový Ghost Recon Real Life. A tam jsem udělal jednu scénu s mými dvěma drony. To je krásný ticho! Jo jo, tichoučka. Ano, já jsem jeden z těch hajzlů, co má dva drony. A záhadně nemám ani jedny papíry na drona. Proč? Protože legislativa ohledně dronů je úplně skvělá a já jsem samozřejmě nikdy s mým dronem nelítal. On z ničeho nic zlítl sám a pak z ničeho nic z něho vypadla karta z pamětí toho, co nahrál. Já jsem ho jako ani nezapínal. Předpokládám, že je to magický. Přece jenom kdybych ho zapnul a zlítnul s tím, třeba ve městě, tak bych z toho mohl mít problém, že jo? Takže dává smysl, že jsem s ním nikdy naletěl. Možná právě kvůli tomu všichni po mně střílejí v tom breakpointu, protože nevím, jestli má licenci a občas tam prostě lítáte s tím dronem. No každopádně, tahle celá situace mě inspirovala k tomu, abych tak nějak probral, co já si myslím o... No jako je té české legislativě ohledně dronů. A myslel jsem si, že můj názor je docela jednoduchý. Celá ta legislativa je naprosto retardovaná, protože vy si sice můžete koupit dron, ale jako lítat s je dost komplikovaný. Víceméně musíte mít povolení a další povolení, a nejlépe ještě nějaké zkoušky, samozřejmě, na to lítání a potom potřebujete mít povolení od každého, koho by to případně mohlo zachytit a všechny tyhle ty věci, což je absolutně super, je to, je to skvělý a strašně jednoduchý zařídit, takže každý s tím může jednoduše lítat. No pak jsem si uvědomil, že do nějaký míry to funguje vlastně stejně jako papíry na zbrání nebo na auto, anebo povolení zabíjet pravděpodobně. No ještě jsem tam měl nějakou třetí věc, ale tu jsem zapomněl. Jo, už vím, já jsem chtěl něco říct s marihuanou a víceméně to, že vlastnění dronu mě tak nějak nutí víc být sympatickým klidem, který chtějí pěstovat marihuanu pro své vlastní užití. Tady je právě ten typický problém. Já absolutně chápu, proč ostatní lidi potřebují řidičák, zbrojní průkaz, papíry na drona. Já jenom nechápu, proč bych ho měl potřebovat já, že jo? Protože já jsem bezchybný člověk, který v životě neudělal žádnou chybu, která by mohla ohrozit někoho na životě. Samozřejmě sarkazmus, protože jestli jste mě viděli jet na handbajku, tak byste byli přesvědčený o tom, že by lidi měli mít papíry i na handbike. Ten problém je, že já si samozřejmě říkám, já bych si dal bacha, já bych lítal opatrně, já bych rozhodně neohrožoval někoho v soukromí, ač teda... Tenhle ten záběr, který jsem vytáhl z 4K videa, jestli ukazuje, že to není úplně pravda. Mimochodem to jsem neplánoval nahrát, to bylo vyloženě jenom v záběru. Teda vlastně já to nenahrál, ten dron sám zlítl magicky a sám to nahrál. A vypadla z něj potom ta karta, že přece jenom když už z něho vypadla ta karta, tak proč já bych to nevyužil, že jo? Ano, já rozumím, že je docela nutný nějaký tyhle ty věci kontrolovat. Protože ten dron může být velice nebezpečný. Může být velice nebezpečný třeba v letový dopravě. Víme, jak to bylo s tím dronem tuším v Glasgow nebo kde. Problém je, že tomuhle tomu licence nějak extrémně nezabrání. Protože řekněme si upřímně, za pár tisícovek máte nástroj, jak zablokovat jakýkoliv letiště. Samozřejmě ty dražší drony, ty dražší drony, ty mají zabezpečení, aby nebyly schopný vyletět v blízkosti letiště, a ani se nepřiblížili k letišti. Ale ty levný, to je víceméně jenom sada vrtulek, který můžou vletět krásně klidně do motoru letadla bez jakýhokoliv problému. Ale u těchto těch levných hraček se prakticky nezabráníte tomu, aby si to někdo koupil. Prakticky tam je největším limitujícím faktorem to, že nemají takový dosah. Ale když někdo s tím letím bude chtít být zmrt, tak to není žádný problém. Co se tímhle hlavně snažím říct je to, že naprosto retardovaný jsem tady skutečně já. Protože já si uvědomuji všechny ty důvody, proč je nutný mít kolem toho nějaký omezení a zároveň nechci, aby tam byly, protože to omezuje koho? Mě. Ale ve finále jako majitel dvou těch lítajících sviní, který se živí tím, že dělá videa, tak vám musím říct, že s tím tak často nelítám. Samozřejmě, protože to zlítává jenom magicky, ale hlavně proto, že člověk většinou k tomu nenajde zase takových příležitostí. Kdybych nedělal videa, tak vážně, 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 hodně lituju týhletý koupě. Co se víceméně snažím říct je, že pro většinu lidí Myslím si, že je lepší, že existují ty drony jenom v těch hrách. A v tom breakpointu aspoň fungují líp a musíte se bát, že rozsekáte svoji věc, která stála desítky tisíc. Protože záhadně, ačkoliv můj dron lítal magicky sám o sobě, jenom možná dvě hodiny dohromady, tak stejně jsem s tím dokázal narazit do jiného dronu, teda sám dokázal narazit do jiného dronu, já s tím nemám vůbec nic společného, a zároveň se s tím rozsekat prsty. Takže poučení tohoto videa, ta legislativa je retardovaná, ale bohužel já víc. Takže děkuji za vaši pozornost, tohleto video bylo sponzorovaný Ghost Recon Breakpoint, takže když tak koukněte do popisku tohoto videa, můžete najít tu sběratelku, která no, a který jsem dělal video, jak dělám unboxing, tak se můžete kouknout na to, nebo se můžete kouknout na moje akční video k tomu. A nebo prostě koupit tu hru a má to to mnohem jednodušší. Tak mě můžete sledovat na Facebooku, na Instagramu, zatím se mějte a čau. Dneska mám Thor tričko, což bych ani sám neuhádal, že to tolik tak nevypadá. Když chcete nějaký lepší trička, tak na Real Geeku nebo Gamlery v popisku videa.